vás u dalšího videa. Dneska si spolu uděláme skokovou klobásku, takže jdem na ní. Když vám ukážu ten recept, tak se pojďte podívat na to, v jakém stavu jsem to přivez od kámoše z Jičína, kterýmu tímto děkuju. Určitě vám to zrychlím, ať u toho netrávíte tolik času jako já, takže užijte si to. Tady máme jednu část, tady pěkně máme ty nohy, takže teď se na to půjdeme pomalu podívat. Co tam máme, zkusíme to zvážit, teď víme, kolik to bylo a kolik z toho ořežeme masa. Teď jsem to vážil, celkově to má 31 kg, takže půjdem si to okrájet a podívat se, kolik toho zbyde. Mám to nakrájený, tady jsem si nechal jeden kousek takového pěkného masa na grill. A tady si myslím, že to jsou panenky, každopádně mi když tak napište, jestli si myslíte, že to je panenka nebo není. Zas takhle kovaný v tom úplně nejsem, když to mám v tom zvířeti takhle, ale myslím si, že by to mohlo být. 8,2 kg jsme nakrájeli, mám tu stranu 3 kousky masa a tady jsem si nechal jednu nohu, tu si zkusím usušit, případně vyudit ještě. Začneme tím masem, budeme potřebovat 5 kg skopového, k tomu dáme 3 kg vepřového a samozřejmě tuk, takže využijeme sádlo, zhruba 2 až 2,5 kg. Takhle vypadá to skopový, v této části mám maso připravené na spojku, je to takový kousky menší, občas to má takový trošku bordel, takže to pomalu najemnějc a napravo máme trošku menší hromádku připravenou na vložku. Takže jdem se podívat, zvážit a nachystat si další maso. Nachystáme si to vepřový. 3 kg máme navážený, teďka si připravíme samotné maso, co budeme potřebovat na vložku a na spojku, takže akorát to rozdělíme. Takže zvážíme si tady druhou misku. A na vložku potřebujeme 2 kg vepřového. Tak, máme 2 kg toho vepřového a k tomu přidáme na vložku 3 kg skopového. Máme snulováno a jdem na to. V misce teda máme celkem 3 kg skopového na vložku a 2 kg vepřového na vložku, celkem 5 kg. A teď si připravíme maso na spojku. Spojka bude lehčí, týteme samozřejmě míň. Máme snulováno, začneme tím skopovým, tam je zhruba 1,5 kg. 1,7 skopového, snulujeme a 1 kg vepřového. Tak, máme prázdnou misku, přesně nám to vyšlo, o pár gramů, maso na spojku, maso na vložku. Budeme ho potřebovat na tohle množství zhruba 2,5 kg. Misku máme, sádlo taky, takže akorát nakrájet a navážit. Velikost těch kousků neřeším, jde jenom o to, abych to pak dostal do toho mlýnku a mohl to v klidu rozemlet.
Takhle to celkově vypadá. Máme tady 2,5 kg vepřového sádla, máme tady 2,7 kg masa na spojku a 5 kg masa na vložku. Teď si to půjdeme akorát nasolit a necháme to pár dní v chladu uležet. 20 gramů na kilo, takže 51 gramů. Máme naváženo. Teď to jenom důkladně promícháme. Ta sůl, no, ta praganda, jak mi nechytáte za slovo, všude. A vrátíme to do misky. Použijeme jinou, protože tadyhle je taková pěkně velká, tak jí s ní budeme pokračovat. Doufám, že se mi to tam vejde. Tak to uděláme trošku s čepicej. Tak. Hotovo. A úplně stejně si navážíme tu spojku i tu vložku. Maso jsme si nasolili, dáme na to akorát potravinovou folii a 3 dny ho necháme v chladu. Zdar, máme po 3 dnech, takže si půjdeme přinést maso z chladu a půjdeme ho pomlet. Jako první začneme sádlem, mám tady 2 šajby, takže to množství rozpůlíme na 4,5 a na 6. Větší část toho sádla máme namletou tou trojkou, máme tady zbytek, který jdeme za chvilku nějakou hrubší šajbou a když tam je ta trojka, tak to využijeme a uděláme si tu spojku. Máme domletou tu spojku. Takhle to vypadá, je to skopový s vepřovým, dáme tam hrubší šajbu a domelem si ten tuk. Teď už je to správně, máme to trojkou, jdem tam dát 6 a domeleme to sádlo. Máme domleto i to sádlo, teď už půjdeme jenom na tu vložku. Část namelem tady tou 6 a zbytek 10. Takže na hrubo tou nejhrubší šajbou, tou 10, to máme, takže jdem si to dát do bedny a jdem si to trošku sesumírovat. Takhle to vypadá v té bedně, je to strašně jednoduchý. Tady máme 4,5 sádlo, tady máme sádlo 6, tady máme ten jakoby prát, tu spojku, která je 3, vlastní blbostí jsem to měl 2x. Tady potom máme část té vložky 6, a tady máme zbytek té vložky, to bude hlavní v té klobáse a to je 10. Takže maso máme, jdem se podívat na to koření. Na 10 kg masa potřebujeme 150 g česneku, 50 g pálivý papriky, 50 g zauzaný papriky, 5 g drceného kmínu, 5 g celého kmínu, 5 g drceného jalovce. A na závěr ledovou vodu 1,5 litru. Surově máme, jdeme smíchat to sypký koření a promíchat to maso.
Teď už tam nezbývá nic jiného, než to promíchat. Hotovo! Maso jsme si promíchali, teď ho dáme na 2 dny do chladu, ať se skamarádí s tím kořením a potom ho dáme do střev. Zdar! Máme 2 dny od mletí a míchání, takže si to dneska dáme do střev a připravíme si to na zítřejší uzení. Pěkně to voní, takže si ji půjdeme ještě trošku promíchnout a jdeme plnit. Sundává mi to docela solidně rukavici, takže myslím si, že to lepí dostatečně. Takže půjdeme to naplnit do těch střev. Pořádně to tam nacpem, ať tam není žádný vzduch. Máme tady připravený střeva, takže si je dáme na nástavec a jdeme na to. Tak asi po 12 minutách to mám rozmotaný. Tak nějak snad. Že tady mám malý uzlík. Ani na stůl se mi to nevejde. Máme takový mega kolo a takový menší zbytek. Takže půjdeme si z toho udělat klobásky a připravit to na zítra na uzení. Vzhledem k tomu, že tady máme kus takhle volného střeva, naměříme si 8 klobásek, protože po 8 to budeme dělat do té udírny. Necháme to tady ještě volný, aby jsme když tak případně dokázali tu směs posunout, kdyby nám tam chybělo, aby neprasklo střevo. Takhle vypadají naše klobásky a úplně stejně si namotáme zbytek. Takhle to máme připravený, vyšlo nám to na 3 řady po 16 klobáskách, takže 48 klobás. Máme naplněno, teď to dáme do zítra do chladu, já využiju toho, že venku je zima, takže to už připravím do udírny a zítra spustíme kolo socialismu. Máme tady dneska další den. Se včera připravený klobásky, takže pustíme udírnu. Jak jsme zvyklí, tak tam foukneme misky. Jednu pod tu štěpku, co spadává spálená, a druhou pod ten omastek, který skapává. Že to můžeme drobně porovnat. Hlavně, aby se nám nedotýkali, což občas je problém zajistit. Ale tak snad to půjde.
takhle pokud budou, tak je to problém. A jo, v tomhle místě to pak nebude a tady vyuzený. Takže vždycky pak je snaha to třeba takhle otočit, aby to bylo od sebe. Nastavíme tam zhruba nějakých 40 stupňů. Nám to oskne. Časově jsem to nechal zhruba 2 hodiny. Ještě to je stále vlhký. A už nám to fičí. Jsme v půlce uzení, nějaký 4,5 hodiny. Trošku jsem si to musel malinko přerovnat, aby se mi nedotýkali. Tady je vlastně vidět část, která se dotýkala. Takže teď jsme si to trošku změnili a budeme pokračovat. Máme za sebou 9,5 hodiny, takže můžeme to vypnout. Máme douzeno, necháme to tady do rána a zítra si to přes den fikneme. Takhle vypadají klobásky, takže jdeme si je fiknout. Tak jdem na to. Takhle vypadá, luxusně voní. Vezmeme to trošku pod úhlem. Myslím, že v řezu vypadají pěkně. Pěkná struktura, nedrolej se. Takže za mě spokojenost. Takže takhle vypadají ty naše holky. Takže ještě jednou nějaký detail v řezu. Trošku řezáno podélně. Klobásy máme hotový. Samozřejmě někdo můžete namítat, že třeba ten řez vypadá moc jemnej. Takže ohledně toho mletí melte to tak, jak vám to vyhovuje. Já to mám prostě radši jemnější. Ne úplně velký kusy ani sádla, ani toho libovýho, ale je to individuální. Každopádně dnešní díl je na konci. Děkuju za pozornost, zkoušejte, testujte, pište dolů do komentářů, klidně nějaký recepty, postupy, nějaký atypický maso, co třeba používáte a rád to vyzkouším, pokud ho někde seženu. Děkuju za pozornost, sdílejte tohle video a mějte se. Uzení, zdar!